O svatojakubské noci chodí někteří na bylinky, jiní doma vyrábějí nápoje lásky a další se chodí bavit. Jako na čarodějném sabatu to vypadalo před Hrušeckou myslivnou, kam se už několik dní před svým svátkem sletěly desítky malých i velkých čarodějnic, kouzelníků a mágů. Tato akce je tradiční, koná se už čtvrtým rokem a uspořádali jsme ji proto, aby měli děti v obci kulturní výžití. Děti i dospělí se nejen skvěle pobavili, vyměnili si cenné rady, co se kouzel týče, ale mohli také plnit magické úkoly, které musí hravě zvládnout každý kouzelník. Dneska tady máme pavoučí dráhu, přebírání hrachu a čočky, potom hledají děti zvířátka v pilinách, mají tady dráhu leteckou na koštětí, hod koštětem a různé jiné soutěže. Začínali jsme na 100 dětech a letos máme 130 kartiček a je pořád málo. Nazbíraná razítka pak děti vyměnili za lízátka a drobné hračky. U tohoto stánku si děti mě přinesou takovou soutěžní kartičku, kterou mají vyplněnou, že splnili všechny disciplíny, tu mě odevzdají a za to si tady můžou vybrat, dostanou lízátko a jednu odměnu. Mně se nejvíc líbilo, jak jsme dělali bubliny. Přebírání těch hrachů a fazolí. Jo, a bylo to tady dobré. Za čaroděje chodím každý rok. Mně se nejvíc líbilo, když jsem měla uhádnout, co je to za postavičky pohádkové. Po setmění vzplála na připravené hranici čarodějnice a ten pravý čarodějný rej mohl začít. O zábavu se postarala také skupina Monarchia z Hodonína se svou ohňovou show a dospělí pak na venkovní diskotéce tančili až do brzkých ranních hodin.